klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Bobe, kde to jsme? Teď vidíš, na letišti. Co si takhle, Bobe, někam vyletět? Proč ne, když už jsme tady? Děkujeme. Páni, to je všelijakých lidí. Hala, jdou po schodech a nezvedají nohy. Pojď, musíme to taky. Kde je někdo od těch zavazadel? Tady, šéfe, už na to jdeme. Tak sebou hoďte. Vždyť s tím neumíš. Důvěřuj mi, mám to kouknutý. Pomoc! Pomoc! Bobku, kde jsi? Bez Boba přece nepoletím. Zastavte! Nemám letenku! Jsem černý pasažér! Ach jo. Možná, že už ho nikdy neuvidím. Co pak asi dělá Bob? Třeba přiletí za mnou. No a kam? Plovací vestu můžete přifouknout ústy a píšťalkou na sebe upozornit. Musím si taky tu vestu pro všechny případy opatřit. Připoutejte se, prosím, a nekuřte. Taky bych se rád připoutal. Hele, králík, no to nám ještě scházelo, chyťte ho! Za okamžik přistáváme, posádka letadla se s vámi loučí a přeje všem příjemný pobyt. No, nazdar. To bude můj konec. Sláva! A konečně jeden nezamčenej. Cestovat s prázdným kufrem. To jsem ještě neviděl. To je peněz. Vaše zavazadlo, prosím. Děkuji, v pořádku. Pane, vaše zavazadlo. No s radostí. Nic v něm není. Přece něco. Ale to mám na svačinu. A tohle na oběd. Chyťte ho! Chyťte ho!
ještě malý dotaz, Mr. Bobek. Nehodláte se stát po tak velkém úspěchu profesionálním detektivem? Nehodlám. A vaše další plány? Vrátit se co nejdřív k Bobovi, moc se mi stýská. Bobe! Bobe! Bobku, ty klukůšata! No a pak se vrátili do svého klobouku, aby se vyspali na další dobrodružství.